On se dá, on si ho musíš vybrat tady. Půjdeme na Jo, hele, Bčko nebo Walter Schmidt. na Cčko? Cčko, dupu. Bylo bych Cčko, no. Okej. To jsou kamarádi, za který bych se styděla. Beru hned auto. Lidio, Nemusíš jo. asi. Já pak někde vylezu a půjdu koupit. Já jsem ho zabil tím autem. Wow. Viděli jste to, jak to naskočilo? Jo. Cílej, cílej. Další tady je. Máte tam tank? Tyhle tank. Tyhle tank. On mi zabil. Jená se, no, no, no. No, no, tak když jedeš bolest jeepem proti tanku, to se stává, no, že dostaneš přes píču. Doufal jsem, že tady bude Panzerfaust. Je tady hovno. Sedni si víc na kraj, toho gauče. Kubo, ty máš taky snajpera? Ne, já jsem právě chcíknul, protože jsem čurák a skočil jsem ze střechy dolů. Hele, Kubo. Chci si vzít snajpera, no, povídej. Skákej ze střechy. Dík. Jsem vždycky potřeba radu nějakého pro playera. Prosím. Jo, co jsem to udělal, ty vole. Cože, prostě? Ta rychlost běhu mi dostává fakt, ty vole, ale čum to? Vždycky. To je prostě sprint? Pak vždycky čupitá, tyhle, to je. No, jakoby, aspoň se najde ty lidi trefit tady, jo. Red Army Man. Jo. Myslím, že už nebyl jiný, se to nebyl. Kolik máš náměr? Já nemám náměr, já jsem to bral od voka. Ale takhle nějak myslíš? 200, já mám 200 metrů. 150 jsem si dal. Ono to tamhle k tomu dalšímu bodu, tak je 250. To bude no. Ne, ne, oni to vzali nám, ty vole, tam, já jsem už tady. Ne? Já vůbec na ně nevidím. Tak jsi musel změnit pozici. Ne! Oni tam mají spam point, jo. Yes. Tak to tam zraje. Tam je nahoře ve druhém patře, nad váma. Úplně to vybítí. Není to, ne, jsem to dneska to nabil. Jak je to tvoje? Tak jsem ti nabídnul čipovanou, tak děkuji. Sady čipe. do baráku jdou. Vlastně no. Ty vole, a jako, že ty chceš? Tam chtěl, to mezi patře, jak jsou ty schody. Jo, to bylo jít. Dobrý, zabil jsem ho. Další.
Jde. Tyve, tak to zaberte už nebo něco. Tam už zaběhne další. Už je to nebo... To si děláš prděl. Chápeš to? Bacha, tank. To musí tam někdo být, jo, jako v Call of Duty. Jako Domination, to musí zabrat ten point. Pak je půj. A když ho zabereš, tak si můžeš zabrat další, jakoby. Co je v řadě, to je nej. A když zabereš point, tak než se ti odemkne to zabereš, můžeš zabrat další, trvá asi minutu nebo kolik. Jako když tam jsi moc rychle. Hej, já jsem první, to bylo co. Teď tady zabíráme na 106. Ne, tak to nebyl bot. Hele, Kubi, vzal jsem si to GV40, to tam podle mě... a super. Tank. Není moc jako populace hráčů. Tak to doplňuje. To jsi si vzal rád, jo? Tam. Ale oni jako většinou jenom prostě běhají a jsou docela hloupí. Jsou na killy, no. A tady se na killy nehraje. Takže jde. Nebo jakoby máš tam prostě vidět killy a smrti, ale... Přesně. Je to jako domination prostě. Ale nedá se to tady takhle smrt hrát. Smrt jeden. Nemůžeš to hrát jako domination v Call of Duty. No není to domination, že jo, je to prostě... No jasně, ale jako říkám, je to spíš že... jako war, ne, jako war VVVII. S tím, že tady to je reverzibilní, že se oni se mohou vždycky jako vrátit zpátky opravdu. A dokonce tady můžeš, jakoby některé ty hry jsou tak, že jsou tady jak Rusové, tak Američani, tak Němci. A těch Němců je dvojnásobně a oni útočí jako z obou strany. Těch Němců je dvojnásobek. A mají dvojnásobní rychlost. Nevím. Já jsem totiž nikdy nehrál za Němce, za Američany ani za Rusy, takže jakoby nevím, jak to vypadá z jejich pohledu, když hraješ jako v tu hru takhle ve třech týmech. Pro mě to bylo tak, že jsem zabíjel jedný druhý. Píči, došli na oboje. No není, protože tam je to, každá ta bitva se započítává do toho Generals. A tam se ti může stát, že Němci prostě ty minuty musí přetlačí a pak tam zůstanou už jenom ty jedny, že? Oni vypadnou z těch hry, jakmile přetlačí tu jejich stranu jednu. To jsme udělali, že jsme prostě nalítli na ty Američany a zabili jsme je a zůstali tam Rusové jenom. No prdela. Fakt nevím, jestli nehrou taky proti sobě tam náhodou, ale dávalo by smysl, kdyby ne. Kdyby hrali jako by spolu. Vole, tady je furt ten tank. Cože? Dělat jenom fuck zelenou obrazovku, asi jak jsem jako, že nejsem v combat area, tak.
Máš, má to být jenom takový zelený podklad. Vy se hýbáš. Pobíraj C-čko. To jakoby dynamicky mění to, kde oni mají spawn point a tak. Prdele, tady je to tán. Já no. Kope, kope bacha na záda. Jak mod. To je takhle každá to hrá teď. Mně se líbí, že to je těžký hra. Hele, co dělat takovou nějakou pičovinu, jako přelíst na ten druhý point a zautočit z druhé strany rychle? Protože tady to je prostě mrtvý na tom bodě. Sluchat, hlavně ne? Oni mají ten tank, že jo, tyjo. No jestli, že tady je kapo, ty vole, ale... Tady máš... Cčka, tady máš Ečka a tady máš Bčka. Vidíš tři větve a tady máš objektiv 1, 2, 3. Co o 1, o 2, o 3. A ten, kdo má všechny ty tři objektivy, tak vyhrál. Bylo to tak, že oni začínali tady a my jsme měli tady tu a tady tu stranu. Je to třetí očko. Jedno, druhý, třetí. To je ta O3. A my jsme byli rozdělený, půlka z nás začala tady, půlka z nás začala tady, oni začali všichni tady. A to zabereš jeden, postoupíš, zabereš ho, postoupíš, zabereš ho. Takže oni tam byli rychlej, že jo, takže ty O1 a O2 měli rychlejší. Takže jsou jakoby ve výhodě, když my utočíme. On vlez do toho tanku zas. Fakt jo. Ale vy kdybyste teda teď pustili Cčka a šli jenom z Bčka, tak furt můžete jako vyhrát hru tím, že to no, můžeme, protože oni tady jsou třeba, my tady třeba útočíme víc, nebo nás tu je víc. A když jsme teďka všichni šli sem, tak oni tady umřou, my to tady rychle zaberem a oni nejste uvědomí, že tu nejsme, tak se tam nestihnou vrátit, takoby. Protože to je poměrně rychlý. Ježíš, sorry. To si děláš prdel. To si děláš prdel, Peťona. To si děláš prdel. Tě reportnu, zmrde. Co tam děje, můžeš zabít takovou hra. Ale já jsem před ním zastavil, víš to, ono to je občas jako, že když se to jen dotkneš, tak prostě opět takhle. Jako v GTAčku, vole, když najedeš na něco a ono toto auto pff, ostřelí někam do píče úplně. To se tady teďka podle mě stalo. Ono to na jednu stranu není úplně špatný, když nás takto zaberou. Na té jedné straně, protože to znamená, že se spoustu jejich hráčů dostane jakoby sem a zabírá to tady a jich jsou tady. Ne, my se pak obložíme tady a rychle to zabereme, oni se musí vrátit, a nemají jak umí. No tak, je zase tam jsou, že jo, jako my nějaký nebo takhle. Jako může to zabrat jediný, ale pak to trvá dlouho, když je tam je více, tak je to rychleji zabrané. To je zmrt. Co se stalo, Kubo? Ne, umřel jsem. Ale kde tě z pravý tady... strany. Z pravý strany. Jako ze zadu? Jako z pravý strany. To je hráč, to není. Měl tam samopal. Tak bacha rádi. Hele, jak se zničí tank?
Panzerfaustem. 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 Tak, tak ten jo. To se nezmenčuje zóna. Pak jsem na letadlo puškou, ty vole. Tankovou. Ne! Ježiš, sorka. Tank trefil dva pěšáky, ty vole. Taky jsem to viděl. Tam u těch trubek, ne? Jo jo, teď tam vyjelo auto, tak čekám, že jo. Přesně jsem tohle čekal. To máš jen jako hráči, auto spoluhráče nemůžeš vzít a svoje auto nasadneš jenom Ečkem, tady musíš to Ečko držet. Jakmile ho jednou máš, tak už ho máš na fond. Čurák, bacha zprava, Ráďo. Přijel tam jeepem. Zatím. Ty vole, co to tady je za kulomet? Jde nahoru, Ráďo. Jo. Back. Počkej. Ty vole. Dobrý. A se sem přiběhne. Dobře, já jdu tady ještě víc nahoru. Ty vole, dobře ty. Jen, jo, oni tady mají nějaký kulomety na střeše. Je letadlový. Jo, no. Oh, nice. Protitankovou pušku mám. Cool. Tak, to je nějaký buzerant. Zabíráme poslední objekty, vyhrajem to. Nice. Nice. Cool.